Tak já jezdím na hřebeny od samého začátku. Dostal jsem se k tomu jako člen vysokorovského klubu Furkota. Jezdíme každým rokem do Tater a tam jsme se takový nápad, že když můžeme čistit Tatry, můžeme čistit i hrát hřebeny. Já jsem ze Sokolského gymnázia, u nás se o tom začalo mluvit na podzim a tak se nám to zalíbilo. Rozhodli jsme se, že sem přijedeme a myslím si, že takhle strávený čas je daleko lepší než po hospodách. Tak já jsem jezdím taky každou sobotu a už jako malý kluk jsem rád jezdil na hrady a když jsem slyšel, že se tady opravuje jako zámek, tak jsem se přišel podívat, v té době jsem jezdil. My jsme ze 6. ZDšky a v Sokolově a jezdíme sem úplně od začátku, co se to tady děje. Tenhle ten hrad znám jako malý kluk už a je mi ho líto a jsem ochotný tady jako být jako správce. Když tu místo slov pán.
učebeny dávají dostatečnou možnost pro rozlet mladistvé fantazie. Plány na umístění okresní galerie, vybudování velkého rekreačního střediska nebo zřízení muzea hudebních nástrojů. Kraslice jsou totiž jen pár kilometrů odtud. To vše je zatím jenom v hlavách některých nadšenců. Nyní je třeba vyjít ze současného stavu. Když můžeme čistit. Potom začal mluvit na podzim a tak se nám to zalíbilo. To je daleko lepší než po hospodách. Rád jezdil na hrady a... Všechny hledešky a v Sokolově. A je mi ho líto a jsem ochotný. Pište prosím. Pro nevyjasněné majetkoprávní vztahy mezi vlastníkem objektu Státními statky Sokolov a Městským národním výborem pro obec Hřebeny došlo k zastavení konzervačních prací a skupině mladých lidí byl přístup na objekt až do vyřešení zakázán. Přesto provedené záchranné práce prodloužily život této cenné památce o další 2 roky. Za další 3 roky v důsledku nezájmu příslušných organizací a zejména západočeské krajské památkové péče byl objekt zcela zdevastován. Několik měsíců po natočení současného stavu na jaře roku 1985 druhý nejstarší historický objekt na Sokolovsku, původně gotický hrad Hartenberg Hřebeny, z dosud nezjištěných příčin vyhořel.